Čau, čau! Zdraví vás Kuncoš, já vás vítám u 35. dílu ze série Understory, konkrétně ze serveru Ice Wolf Ice Online, jak chcete, je to čistě jenom na vás. Stránky najdete v popisku videa a minulý díl, jestli si pamatujete, tak jsme trošičku failovali, ale jenom maličko, takže to nedíl prostě na to úplně zapomeňte a dáme si jeden pohodový let's play. Dáme si pohodový let's play, asi tak. Co jsem chtěl říct? Já jsem chtěl něco říct, ale něco se vypadlo už. Minulý díl jste viděli trošičku failíky, jenom maličko. Ale nevím, jak to bude teďkon. Hlavně minulý díl, co mě strašně sralo. Že já zase jsem úplně mimo. No to je jedno. Že minulý díl jsme... Hele, počkejte, já to musím říct znovu, protože já teď jsem nad něčím přemýšlel. Ale já už nevím, co jsem to chtěl říct. Minulý díl to bylo fakt na prd. A to z důvodu, že jsme vlastně šli dung a ono mi to normálně půlku dungu natočilo zvuk. A druhou půlku prostě nic. Úplně prázdno, čisto. Vůbec nevím, jak se to mohlo stát. Fraps mě prostě rezignoval, řekl si, dám si teď na pauzičku, už mě nebavíš. Nevím, fakt nevím, co to jako mělo být. Ale snad už to teď bude OK. A máme tady vlastně zase opět ty stejný lidi, s kterými se jsme šli ten předešlej, tento tank, velmi, velmi dobrý tank. A velmi dobrý heal. Damageři nevím, to jsem samozřejmě já, že ten se počítá za nejvíc. Hele, nehodilo by se mi to, tak to ani za nic. Tohle beru třeba do guildbanky, kdyby se nějaká gilda v budoucnu bude. Tak já jsem už Frapsu minulý díl hrozně věřil. Takže já jsem prostě mu až tak moc věřil, že jsem si to nepojistil a nenahrál jsem si zvuk v druhém programku. V Audacity, aby prostě, abych sem točil i ten zvuk, normální můj. Takže bohužel nic, neměl jsem žádný zvuk, prostě video bylo totálně hluchý. Vůbec nevím, jak se to mohlo stát, netuším. Doufám, že teď už tam fakt zvuk bude, jestli tam zvuk teď nebude, ale to se hodí pro tanka. Jestli tam zvuk nebude, tak já normálně ruším kanál a tohle video už nikdy nikdo neuvidí. Takže z tohle video vidíte, tak dobrá zpráva. Co to jako je tohle? Co to jako je? Mystery Meat. Hele, to se hodí pro Peta, mu to dám Petovi. Půjč, to dám Petovi. Tak, jdeme dneska Uldaman. To jsem nevybral já. Ale mě to úplně jedno, jaký dunk se jde. Protože... Tupé jedno. Hlavně, aby jsme nechodili furt ty stejný. A tam přeber si to, no výborně. To je nejdůležitější, pak už je to v celku jedno. Ony ty dungy jsou tak nějak stejný, akorát se mi nelíbí, že tady nebyly žádný questy a ty Dire Maulu, jak jsme byli minule, tak jsem zase neodezdal, takže jako prostě je to všecko jak nějaký failový. Minulý díl byl asi hodně krátký z důvodu toho, co se tam stalo. Předpokládám. Ale když by to mělo být ok, byl asi dost krátký, protože... Proč byl krátký? Protože se mi půlku videa prostě nenahrála, no. A nevím jako, co víc na to mám říct. Pardon, já jsem to nabral. Pardon, už to jsem nechtěl. Pardon. Mana burn, proč mi bereš manu, a žádnou manu nemám. A jedet, anyways. Tak. Což je, ten má nějak hodně hápek. To bude asi boss? Nebo jen se tváří, že je boss? Těžko říci. Tak, možná to bylo... Hele, tady konečně ale padají aspoň nějaký věci. Hele. Hustý intelekt. Intelekt. Ne. Intelekt nechci. Tak, open it. Hodí se to healovi. Já si myslím.
Tenhle dům, to zase bude na hodinu a já jsem nezapnul stopky, já jsem takový línej, starý. Lenoch. Starý, no. Starý ještě moc nejsem. A to nevadí. Línej jsem teda dost. Tak si myslím, že dneska každý. Tak, valíme. Tak, bereme penízky. Všechno, co prostě teď budu brát, tak se bude hodit do té guildbanky. Úplně všechno. Aj peníze, aj nějaký zelenky, prostě cokoliv. Třeba tohle, jo, klidně, nebudu to needovat, ale klidně bych to dal do té guildbanky. Ale počkat, tady tank je nějaký trošku mimo. Teda ne tank mimo, spíš, tady se to... Oh shit. Help, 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 please, help. Když já nemám toho trapky, to je nikde. Počka, proč damage'u zrovna tohodle? Oh no, hej, to vypadá špatně, to vypadá špatně, dámy. Dámy a pánové. To vypadá hodně špatně. Shit. Tak nevadí, cípnul jsem. Nevím, proč tady mám ty černý okraje, když hraju 16:9. Z toho vovko jako, já nevím. Vovko to nějak, já nevím. A co to jako je tohle, pro boha. Jdeme dál. Jdeme dál. Nenatahujte ty mobky plus. No jo. To je jako dobrá rada, ale bohužel občas to moc nepomůže. Ne, ale jako jasně, to je kravina natahávat mobky, když jich je tam hrozně moc, to pak nemá šanci healu healovat, tank cípne a to už prostě pak nemá cenu. Pak jsou všichni mrtví, ještě mu to je, víš. K čemu? Sakra, nechávu proč furt dřívu, ale. Hele, mám jít vrchem nebo spodem? Tady spodem, že jo? Nemá někdo něco na Twinu? Neotravuj s Twinem. Na tom teď nehraju. Jinak s Twinu asi půjdu nahrávat taky možná dneska, uvidím. Uvidíme. Uvidíme. Všechno je pouze a jenom ve hvězdách. Já jdu blbě, že jo? Že jdu blbě. Help! Help, please. Kam to jde? Aha. Hej, kam jdeš? Počkej, neutíkej mi. Kam jdeš? Neutíkej mě. Neutíkej. Kam šel? Já jsem úplně levej na to hledat něco v podzemí. A tamhle. Dunk. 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 Tak jo, OK, je to tam. Hele, tady jsou i questy. Paráda. Paráda. A ty se možná zase slyšíte štěkat psa. A já už to neřeším. No, to je jedno. Takže jsme tady zase všichni. A doufám, že už teda bude tak nějak v pohodě. Ach jo. Tak jsem tady zpátky, omlouvám se. A musel jsem uklidnit psa. Ve 12 musím na oběd. No to je mi jasný, já taky musím na oběd. Ne, že bych musel, ale chci si ho dát. Kurňa, ten pes mě tak sere. Tak opět to tak nějak failujeme. A všichni jsou nějak ticho. Pohoda, klídek. Tak co, nic nebude? Má to cenu ještě vůbec chodit? Nevím, uvidíme. Uvidíme. Tak jsme zpátky a omlouvám se, že teda jsem to bylo takový trošku zmatený a teď by to snad mělo být OK, protože jsme tady měli trošičku problémy, tankovi to asi zřejmě očividně spadlo.
a nevím, co tomuhle Varovi druhýmu, ten asi šel offline. Teď se omlouvám, ale doufám, že nahrávám zvuk. Když tak, kdybyste neslyšeli zvuky z her, tak se nedivte, protože to by zase Fraps rezignoval. Takže budete slyšet asi jenom moje zvuky. Ale nevím, jako Fraps mě začíná poslední dobu dost štvát. Nevím vůbec, proč mi tohle to se tak zlobí, co jsem mu udělal. Já jsem mu fakt nic neudělal, jo. To beru, jako samozřejmě, ne beru, ale beru. Ale nevím, co jsem Frapsi udělal. Frapsi, řekni mi to. Já se ti hluboce omlouvím a doufám, že budeš fungovat. Ne, fakt nevím. Nic jsem mu neudělal. Prostě nechce mi nahrávat zvuk. To strašný sráč. A já tady nabírám sám mobky, protože jsem rebel. Oh shit, to tady ještě jeden. Jo, aha, sorry, oni bojou tady. Sorry lidi, omlouvám se. Já jsem nevěděl, že vy bojujete, já jsem totiž úplně slatý. Hele, ale to zase jsou strašně low levely. No jako low, pro mě normální, ale třeba pro vás docela low. Jsou to slovti, ale taky ani XP. No, já si myslím, kámo, já si myslím, že jsou. Teď zrovna, ti jsem to chtěl říct, no. Bude to úplně k ničemu, když je 46. No, no, no. No, věci mě tady aspoň padají, ale jako víš co, že aspoň když jsou takový jako low levely, tak aspoň by to mohlo být si myslím rychlý. Ale co to je? Pojď zabijem ho. I'm gonna kill you. Tak pojď, trošku to nějak naklikáme. Paráda. Proč se tady furt objevují nový, co to jako je? Že mi to někdo vysvětlí, co to jako je? Fá kravina, ne? A jdeme dál, prosím vás, žádný nový mobky. Explosive shotgun, jo, tak to nechci. Uha, uha, uha. Hihuhu, hihuha. Tak, teďkon jsem teda, byla taková moje mlčící chvilka. Nevím, co vám teďka mám říkat. Minulý díl jsem vás informoval o těch livestreamech, že bych rád natáčel. Ale uvidíme, jako nevím, jestli na YouTube nebo na Twitchi, asi na YouTube. Jejda, sorry, já to nabral. Je, yeah, sorry, hoši, pardon. Asi na YouTube by byly livestreamy, ale... Co jsem to zas nabral? Co to jako je toto? Já jsem zase kecal o těch livestreamech, jo. Že nevím jako, jak to bude. Protože vůbec nevím jako, jestli třeba vás nebude moc málo, jo. Protože když bude natáčet livestream, budu. Tak prostě nechci, aby tam přišli dva lidi, jo. Prostě chci, aby vás tam bylo aspoň třeba nevím, 10, 5 nebo tak. Aby to aspoň jako, abych se tam nehrál sám pro sebe. Třeba let's play si tady třeba hraju sám pro sebe. Ale vy pak na to třeba kouknete později, že jo? Vy kouknete na to hned, ale třeba nevím, můžete. Den, co tam dám, nebo dva dny potom, co to tam dám, nebo tak jako. Svolat, no a všechno to greedujeme, když tak dáme do banky. Jestli teda nějaká bude. Čili tady měl být boss. Toho jsme už zabili, nebo tady ten Bylock, to je taky boss. Vypadá, že to bude boss, protože to jako se tak vypadá. Se to tváří jako boss, tak asi to boss bude. A nějaký Eric the Swift. Hodně dobrý jméno. Hodně dobrý. Tak. Pojď, umři. Co ty? Ty taky ještě nechceš umřít? Oh, hele počkat. 35 damage. No. Bohužel mám lepší. One hand sword. No nic, no. A počká, tohle se mi hodí, to je luxus. To je luxus, to je luxus. Pryč s tebou, tohle je luxus, ty bodky. Oh, wow, tak to je hodně velký luxus, tak proto mi stálo za to se mít normálně. Fakt dobrý, hodně dobrý. 13 agility a 9 stamina, to je prostě jak pro mě, to je prostě pro mě udělaný. I když
Za jeden level už mám mail věci, myslím teda. Pokud se nemýlím, tak mám za jeden level už mail věci. Takže jako budu mít větší armor asi, víc toho vydržím. Nevím teda, jestli tady ta série je přímo PvP nebo PvE. Ale z začátku spíš byla PvP, protože na těch 19 ty dungy byly opravdu zajímavý. Počkej, proč to beru, když to můžeme prodat, no to jedno. Ty dungy byly opravdu zajímavý a... Dungy, co to kecám, právě že ty battlegroundy, ježišmarja. Ach jo. Právě že battlegroundy byly zajímavý, dungy ne. Ty jsme vůbec nechodili na malých levelech. Chodili jsme hlavně... BGčka a ty aspoň teda mě hrozně bavily. Protože jako fakt parádní. Oh, sorry, já jsem toho nabral asi moc, co? Ty byly fakt parádní, protože prostě jsem se tam všecko kosil, všecky lidi, prostě úplně paráda. Teď už to bohužel tak není, ale to nevadí. Zas budeme na 80, třeba na levelu 70 nebo tak, si taky myslím, že budeme trošku něco kosit. Je to bude jaké docela poměrně sranda. Tak jo, ale tebe taky, ty umře taky, OK. Počkej, ty jsi ještě neumřel, ale pojď. Pojď. Taky tě to čeká. Paráda. Tak počkej, tady bude boss. Aironaya. Hustý man. Počkej, no kdybych neměl svoji, tak je to docela dobrý. Nevím, jak to bude zase dlouhý, protože hele, stovka mám zapnutý. Ale nevím, jak to bude dlouhý. Asi trošku to dlouhý bude, no. Rád bych ještě nějaký díl, nevím teď jaký. Udělal tu 40. By se docela hodilo. Mít aspoň nějaký trošku level. Protože na 40 můžu mail věci, nebo až od 50, počkat, teď bych možná kecal. Můžu samozřejmě rychlej riding, že jo, to je pro mě nejdůležitější, ale jestli můžu mail věci. Mail. Koukneme na to. Ježiš, já nemám vycvičených spelů. To je ostuda. Mail věci. Hele, počkej, když teď kilou bossa, to bych jim mohl jako pomoct. Počkej, kdy mám peta? Mrtvej! Můj pet je mrtvej, cože? To dáme pryč. Ukážeme si tady super soubojík. Počkej, já možná půjdu radši tady do ty dveře. Kdyby se to pak zavřelo. Až on to rozkiluje. Dobrý. Nic z toho se mě... Počkat, ta stavka. Stavku chci. A tohle ne. Stavku jsem taky vyhrál, no paráda, dneska se tu parádně vyzbrojíme. Tak ještě jsme ten dunk zašli, doufám, že teda... Nahrávám ten zvuk, ale jo. Kdybych se neslyšel zvuky ze hry, tak aspoň uslyšíte moje, protože... Prostě proto, no. Prostě zlobí, ale co jsem chtěl říct s tím mail věcem? Kdy je můžu mít? Od 50. Ale já jsem fakt kecal, lidi. Ono to je fakt až od 50. No, no, to jsem celý já ukecaný, no. No jo, no jo. Slyšeli jste ty škorpiony? Počkej, aby si neslyšíte zvuky ze hry, tak se je neslyšeli. Sakra! Hej, já doufám, že je slyšíte, to by bylo pěkně nahom. Na prd, kdyby ne. Pěkně blbý, to by bylo pěkně blbý. Tak. Hele, počkej, ještě kam tu jdu? Proč jdu tak dopředu? Kolik toho ještě tady máme zabít? Questy, ou, to je questu. Uldaman, no ještě jich tady pár je, hele. Tak. Kudy jdeme? Borci, abych šel ale tudy. Tak ne. Jo, počkej, tam je taky boss. Ale, no, no to je jedno, tam je taky boss, tak tam jdeme taky. No, zjeme zajímavou jako rotaci, tu prosím vás ani nepozorujte, protože... Vím, že je na prd.
Takže asi tak. Ale ta stavka je dobrá. 17 agility a 12 staminy. A ty bodky. Wow, wow, paráda, prostě paráda. Nemám k tomu co dodat. Oh, že jsem to asi solidně naagroval. Ty co, protože jak natáčím ten let's play, tak já hodně se věnuju tomu, co říkám. A docela kašlu na to, co dělám, jo. Takže já prostě občas na něco umělem naberu, takže se to neuvědomím. Takže jako, musím to ještě vypilovat. Než začnu být jako ten nejlepší let's player na YouTube. Bude ještě chvilku trvat, ale jako zas tak by to nemuselo trvat, že? Steadyshoty, počkej, proč jsem to zase tyjo? Ježiš, proč jsem to takhle podělal? Tak, ledr to nechceme, ale když tak by to šlo do té guild banky. Si nějaká bude. Hele, my jsme nevzali tohohle bosse. Nebo jo? Myslím, že ne. Luxus. No jako, jdeme to ve 4 lidech, což mě vůbec nedošlo. Leather, strange, stamina. Ne. Paráda. Je to nás také odhazuje, tyjo, to je zlej chlap. Stévar, tyjo. No, mistra Stévar to není, jako. Když to tak vidíte. Tady jsou zase fakt docela low ty mobky, tyjo. Oproti tomu Dire Maul, tam to bylo trošku jiný maso. Tady je to taky moc pohodový, se mi zdá. Jak teda máme přesně 12 hodin. Takže ještě nejsem po obědě, ale hned tak dotočím let's play, spolu se najíst a pak ještě asi půjdu natočit tankovou výpravu, když se když tak pak mrkněte, ale na YouTube to budu dávat asi až později, protože... proč? Protože jako, když to tam dám za sebou dvakrát, tak to je k ničemu, no. Jako, prostě ty videa aspoň jednou za 2 dny, nebo jednou za den, ale ne prostě třeba 2 videa jeden den. Mě přijde kravina, no a zase aspoň je to přetočení dopředu, víte co? Zapnu Berserkra a jdeme na to. Berserking, výborně, jdeme na to. Kill him. Tak paráda, je mrtvé, určitě mám největší damage. Nemám, tak to není fair. To není fair. Tank nemá mít největší damage. A ten má asi to. Jaký heirloomy, že? 1, 2, 3, 4. No, máste, myslím, jak já. Kudy teď? Víte, kudy bych šel já? No, ale tam se vyhneme jakože tomu jednomu boss. Počkat, tady byl nějaký quest. Co je tady za quest? Tady byl nějaký quest. Power core. Kdy to vezmu? Kdy vezmu power core? Já chci ten quest aspoň splnit. Ať to nejsem jen tak. A to už asi nesplníme. Látky si vezmu, ale já chci ten power core. No tak nic, kašlu na to. Kašle na to tanku. Nebo tady se nedá projít? Dále, se mu to nelíbí. A je mrtvej. Hej ty, prosím tě, co tady považuješ jako? Tak. Hele, jdem tudy, hoši, já bych šel tudy. No tak vy chcete zas tam, ježiš. Vy jste ale vybíravý. Neat? Nevím jedno, co se níduješ. Kudy to sakra jdeme? Co to je? Já jdu první, protože jako... jsem prostě tank, že jo? Tak jdu první.
Jasně, že jsem tank. Jdeme tady, lidi, musíme jít tady dolů. Pojďte za mnou. Chápete, že tady bude boss? Ne, tam není boss. Něco tam je, ale boss asi ne. Počkej, tak já tam jdu, hele, lidi. Mezi tím to vyřešte tam nahoře. Aha, no tak nic. Sorry, nechoďte za mnou. Jdu blbě, jako zatím máme splněný jeden quest. V tom Dairmalu jsme měli aspoň trošku víc jako města. A to je jedno. Oni už na mě čekají, vidíte jak jsou hodný. A, tak už ne. Tak co bych ještě mohl říct, tak nějak. O livestreamech jsem už si mám řekl hodně. Uvidíme v budoucnu. Jak to bude vypadat na černou, zatím to asi nějak nemá cenu extra řešit. Ale jako, nevím ještě no, jak to bude. Jako, nevím. To až asi bude aktuální, tak to. Hlavně bych byl rád, kdybyste přidal ten face, najdete ho v popisku videa. Pokud byste potřebovali, já nevím, ohledně hry nebo něčeho, tak se prostě klidně ptejte, nebo asi dám i do popisku vydat teď nově mail, byste mi mohli psát. Skype tam mám, takže kdykoliv, co byste potřebovali, tak nějak nevím, co ještě říct víc. Takže kontakty na mě myslím si, že dost, na Facebooku mě často najdete, tam jsem často. Když tak jako já jsem hodně často na mobilu, jo, třeba na tom Skypeu, tak se nedívte, že třeba mě napíšete, pošlete rýš natáčet. Jako, víte co, protože z mobilu nejde moc natáčet, no. Ale jako, nevím. Třeba někdo to umíte, mohl bych natáčet random vlogy, že jo. Tak jo. Random vlogy, to asi natáčet nebudu, jako to tyjo. Nejsem profík. Já nevím ani, co bych natáčel do vlogu, jako. Já bych klidně vlogy natáčel, ale já prostě nevím, co jako do nich mám dávat. Ani to přijde jako kravina, když vám tam řeknu ahoj, dneska se mám dobře a to je celý, nebo jako nevím vůbec, čemu jsou vlogy, nedělám je, ne. Neplánuji je dělat, hele, level. SG. Tak jo. Takže nevím, uvidíme. CGGZ. Víš, že všema způsoby mu popřej. Kolik ještě bossů? Neví někdo? Mám, že tady mám kompletní dva questy, že jo. Jeden AFK tak na 5 minut na oběd. Hej, jako to ne. To žádný takový, jako. Mám follow. No, paráda, no. Takže teď jsem tu jediný damager. Jakože tanka nepočítám, tank je tank, ale taky jako samozřejmě tank taky damageuje, ale... Tak to bude na hodinu. Nevadí, tak aspoň si teď ukáže, kdo je tady... hráč. Tak jo, počkej, jeden nebo by musel být down. To nezabijem ty elitky okolo. Nevím, jestli máte cenu házet multishotku. Ty jo. Kolik stojí? 40 fokus, já myslel, že 50. Tak, parádička. Ještě uvidíme tady nějaký. A to vypadá na ledr. Oh, nice! To chceme. Teda chci. I Jade beru. Ne, pojď sem. Dobil jsem ho. To chci! Mine! Takže další boss dead. Paráda. Počkej, co to jako je toto? Hej, já chci své boty a legy. Tohle jsou uprti tam tě fakt na hovno. Pro level 16 a jde se pro level 35, no. To já chci, dej mi to. Maj ne. Já bych si mohl oživit toho peta, že jo, já jsem úplně...
Počkejte, až tady dofajtíme, tak se oživím Petíka. Že Petík mě bude pomáhat v souboji. Že na to nemám. A dobrý, už mám. Neměl jsem na to. Co na to nemám? Fokus. Co to je? No, paráda. Já už nevím, jak ty makra fungují vůbec, netuším. Toto tady tank zvládne sám, nešikovný, já mu věřím. Říkám, všechno budu brát, když tak do ty guildbanky, no. Uvidíme, jak to bude časem, ale guildu bych chtěl založit, protože vlastně lidi byste mi mohli kdykoliv budu ve hře psát prostě a takhle, bylo by to fakt parádní, si myslím. Já prvně čekám, až mu to trošičku na agro, už to má naagrovaný, že paráda. Ty, to je parádní, tyjo, ta multishotka. To je fakt dobrý spell, tyjo, když se jako si tak vezmete. Jako vidím budoucnu, jestli někdy tuhle postavu do XP, jakože bych teoreticky mohl. Tak bychom se asi dočkali nějakých těch BHček, uvidíme. Uvidíme, jak to tady bude zatím vypadat, zatím teda jako... tohle nechceme. Zjím, jako to je takový všechno... Že nevím, no. Ale kam až to jdeme? Tady bude last boss už, doufám. Tady jsme někoho nezabili. Nebo ho možná zabili, když jsem byl já vůl pryč. Ou, oh, ou, oh, ou, oh, hoši, tak to ne. To jako ne. Běž tady do trapky, pojďte. A jo, ty jsi šel do trapky. No zrovna ty, jo. Zrovna ty, takový malej lofáč. Pojď, Pete. Damageuj. Já jsem taky vůl, což jsem neposílal Peta. To zas bude dlouhý díl, to zas bude renderování. No jo, no. No jo, no. Tak, co dál? Ou, oh, to jsem neměl dělat, jsem zapomněl, že to nemá nagrovaný. Sorry, sorry kámo. Já se o ně tady sám postarám. Hele, neříkal, že máš follow ty, o co si? Ej, vole, vole, co dělám? Ty to, ty dáváš furt pary. To ne, jako, to ne. Paráda jede. A jdeme zabít ještě tady ty. Kill, ježiš, já nemám označený, já jsem demeno. Hodíme tam nějaký ty trapky, no trapky nemá cenu asi házet, že jo? A... Tak vybereme všecko zpět. Víš, ono se to píše ZZ, ale ono možná... No, těžko říci. Možná to píše schválně SS. Ale jako většinou se to píše ZZ, no. Ale nevím, třeba je to třeba dneska je to také moderní, já už jsem to nepsal dlouho jako. To už je dávno, co jsem to já psával. Sorry, že to agru, já jsem... Jsem... Lay damager. No tyjo, to z toho zabil nějak moc rychle. Počkej, tady máme něco vyvolat, ne? Chill. Co to je? Co dělám? Jo, to je nějaký dobugovaný bez tak. No ale, ale, ale. Ale, ale. Mě nedělejte toto. Jako, ta moje rotace, že furt o tom mluvím. Ale prostě... Takže jo, jsem tu zpět a mluvám se, jestli teda... Nevím, co jste viděli naposled, ale... No. Protože jsem měl málo místa na disku, no. Takže, jako nevím proč, jsi mi teda Fraps najednou začal natáčet tak obrovský videa, ale on vždycky natáčel velký. Ale já tady poděkuju, CG, díky. Nevím, co jste viděli naposled, jestli jste vůbec něco viděli naposled. Kolik máte ještě to video? Díky a video, nevím. Uvidíme.
až to zrenderuješ. Já už nemám ani psát na klávesnici. No, takže jo. Prostě dneska už to bylo. Hele, mám další mail. Až další díl. Doufám, že se vám video líbilo. Uvidíme se u dalšího dílu, dalších sérií, dalších videí a mějte se prozatím. Čau, čau.